Teď bych si dovolil se podívat na ODS. Co se to děje s ODS? Začínají tam vznikat frakce, staří členové se obracejí zády vlastně k ODS. Co se děje? No, já si myslím, že to je, že to není otázka jenom ODS. Nastoupila nová generace, ta stará generace těch, řekněme, té pravice, jako ortodoxní pravice, kdy bylo posvátný soukromý majetek a tak dál, tak tady funguje nějakou dobu. Po 30 letech se nastupuje nová generace lidí, mladých vzdělaných lidí, kteří prakticky neprožili to období komunismu, jak my, nejsou postiženi tím prizmatem, že jsme říkali, chceme budovat, chceme mít nedotknutelné vlastnictví. Dnešní generace chce sdílet auta, sdílet koloběžky. Já vždycky s nadsázkou říkám, že by si nejradši sdíleli manželky, kdyby to šlo. A je to doba takového sdílení a musí v podstatě se s tím nějakým způsobem ta společnost srovnat. A samozřejmě byli bychom naivní, že to neproniká i do naší struktury. Potom tady máme vlastně uskupení, které máme spolu a vždycky každý spolek je věcí kompromisu, takže v některých věcech, které třeba mně osobně se v tom sociálním programu moc nelíbí, já jsem zastánce toho, že každý má příležitost a má ji využít a má pracovat a takové to, když se podíváme na ty rozpočty, které kolik nám teče do té sociální politiky a musím říct, že mnohdy nezaslouženě, že se rozdávají veřejné zdroje lidem, kteří se moc nesnaží a my to potom zase řešíme různými jinými způsoby, třeba spotřebními daněním, protože si myslíme, že řekněme zdaníme cukr a že ti lidé nebudou tlustí, ale oni jsou jenom líní a tak dál. Takže v podstatě tyhle věci se nám nějakým způsobem dostávají do toho procesu a dostáváme se do situace, že jako se nám tam plíživě dostává to, že budeme všechno řídit. Že vlastně ti politici a šéfové těch obcí a šéfové těch stran budou prostě všechno řídit. A já jsem, troufám si říct, že přicházíme o svobodu. Ale, a to je právě to, co se děje, že my, staří psi, kteří tam nějakým způsobem jsme zažili tu dobu a chtěli jsme budovat a byli jsme tak nějak jako mě napadá jenom nadržení na to, abychom budovali, tak přichází období, že ta generace, která tak k tomu přišla hodně, hodně levně, my jsme něco budovali a oni dneska vystudovali školy a teď vlastně dostali to na stříbeném podnose, že už nechtějí být tak, jak my, soboty, neděle v práci. Já to slyším často, my chceme odpočívat, my chceme sportovat s rodinou, my se chceme věnovat dětem, my chceme kratší pracovní dobu, my sobotu, neděli do práce, to ani náhodou. Takže to všechno se promítá do toho a ta společnost se přetváří. My to musíme nějakým způsobem respektovat, protože oni to po nás zdědí, že jo, my jdeme pomalu do důchodu, ale týká se to samozřejmě i toho našeho myšlení a nedával bych to jenom k té ODSC, jo? Je to, myslím, je to celospolečenský. To je celospolečenský problém, to myslím, prochází všemi stranami stejně, jako tady tento způsob, ale spíše se mě jedná, co se děje s tou ODSkou, protože ztrácíte preference. Teďka vlastně ta koalice Spolu a podobně vlastně, nevím, jestli prospívá v vaší straně. Je to svým způsobem daň za některé nepopulární kroky. Docela by se dalo polemizovat o tom, každý večer, každá debata směřuje k tomu, že díky ODS, protože se mluví vždycky o vládě Petra Fialy a o vládě ODS, takže způsobila dluh, ale musíme vždycky trošku do historie a podívat se, co bylo před 2 lety. Že jo? A bohužel ta paměť a dneska vlastně i sociální sítě tomu hodně napomáhají, že ty lidé si nechtějí pamatovat, co bylo včera. Jo? Takže málo kdo se zabývá tím, jaký dluh navrhovala vláda před 5 koalicí. Jakým způsobem se to vyvíjelo, jak se rozhazovaly peníze z vrtulníku a tak dál. A ODS říká, že ty peníze prostě nemáme na to tiskárnu, nemůžeme si do nekonečně půjčovat od zahraničních bank,
a že vlastně to, co všechno, co utratíme, budeme muset splatit a vydělat. A já vždycky říkám, každá koruna, kterou bez zbůdarna vyhodíme a vyhodíme to někomu, komu se zrovna nechce a chce mít nějaký pohodlný život, tak to budou muset zaplatit děti a děti našich dětí. Takže, ale bohužel jsme asi špatně vychováváni v tomhle procesu, jo? Protože si to spousta lidí neuvědomuje. Já to absolutně chápu, protože každý podnikatel, který dělá účetnictví, tak musí samozřejmě počítat a všechno se, kde udělá nějakou špatnou investici, tak se mu 100x vrátí, to je bez debaty. Ale jde mě o to, že vlastně je to i o té nekomunikaci. Já jsem strašně vděčný, že jste právě přišel, že můžeme probírat i tyto témata, i když naše společnost teď letí strašně na populistické vlně a jsem rád, že o tom můžeme diskutovat, ale právě toto mě chybí od té vládní strany. Ať je to TOP 09, ať je to vlastně ODS, ať jsou to další vlastně to spolu, jak jste dohromady, tak je tam obrovský problém, že nekomunikují a nevysvětlují lidem a ty lidé prostě přebíhají strašně rádi na takovou tu vlnu toho populismu, který nabízí jednoduché řešení. Je to časté téma našich diskuzí, my se o tom bavíme. Jak jsem říkal, v Senátu máme i klub, kde jsme spolu s TOP 09 a tam se často bavíme právě, že neumíme ty naše kroky řádně vysvětlit. Snažíme se o to nějakou formou. Musím říct na rovinu, že asi nejsme úplně oblíbení u médií. On to národ nechce moc slyšet, ty nepopulární kroky. Takže ano, to se nám úplně nedaří. Neumíme to vysvětlit, prodat. Asi si to každý musí tu zkušenost nějakým způsobem. Problém je v tom, že skutečně ty chyby, které teďka děláme, myslím ekonomické chyby, tak se promítnou až vlastně v dalších generacích. Jo? Ten dluh, já si myslím, že na té straně šetření, no ale zase máme demokracii, máme pětikoalici, kdybychom někomu šlápli na kůří oko a řekneme, očesali ty sociální výdaje, víme, jaké to bylo, když jsme vlastně jenom seniorům nezvýšili, ne, že jsme jim něco zebrali a jenom nezvýšili, tak já vím, jak na mě pokřikovali, nicméně ano, já se ptám maminky, žije špatně, ono má průměrný důchod nebo možná nižší důchod, žije v nějakém zařízení a ona říká, ne, tak všechno, co potřebuji, mám, jo, ale dneska jsme se o tom bavili, dneska si většinou populace myslí, že dvě dovolené v roce je nároková záležitost. Si myslí, že prostě musí na to dovolenou jet. Já jsem viděl jeden pořad, kdy samoživitelka říká redaktorovi, no jak já vysvětlím té své dceři, že nepojedeme do Chorvatska. No, já říkám, každý může jet tam, kam chce, když si na to vydělá, a ne, že mu někdo strčí peníze. Takže ano, a to jsou kroky, které my neumíme vysvětlit, jo? Protože spousta lidí si myslí, že ten blahobyt je nárokový. A on není nárokový. Každý musí prostě pracovat a my bychom neměli zadlužovat tu společnost nebo tu budoucí generaci. A to jsou nepopulární kroky, těžko se nám to prodává, ani to média moc nechtějí slyšet. A rozhodně vím, kam směřujete, ale neumím to ani vysvětlit pořádně. Možná, že toto je ta část, na které by měla současná vláda začít pořádně pracovat a něco s tím dělat. Já co třeba současné vládě, jak jste se bavil o tom vlastně šetření a podobně věci, nemůžu zapomenout, co nám udělali s energiem. Jo, protože to si myslím, že toto je třeba téma, které je těžko obhajitelné, protože když to třeba zhrnu, já jsem se díval na Emiráty, kteří je největší vývozce ropy, tak tam koupíte vlastně benzín za 9 korun. A je to logické, protože dodávají do celého světa ropu, takže předpokládám, že tam je nejlevnější. A u nás, když se podíváme, jsme největším výrobcem elektrické energie, vlastně máme pomalu nejdražší elektrickou energii. Jo? Takže myslím si, že tady je třeba i ta věc, kdy měli rezolutně s tím něco dělat, nebo aspoň vysvětlit, proč se tady toto stalo. Já to neumím vysvětlit. Skutečně zabývám se tím dlouho. Úplně to nechápu. Zrovna dneska jsem zase vedl debatu na tohle téma. A to je otázka vlastně toho, jak se obchoduje na té světové burze s energiemi, že jo? A ano, my jsme výrobci, vyrábíme za nějaké náklady. Teďka ještě jsme, možná ještě rok, dva, budeme mít jakoby přebytek energie. Na druhou stranu vždycky říkám, je potřeba se podívat na celý spotřební koš.
na celý spotřební koš, co nás stojí prostě všechny komodity od potravin, kolik si vyděláme. Není možné srovnávat švýcarský plát a nesrovnávat ty ostatní věci, za které si žijou. Potom ještě to nějaký celkový výkon ekonomiky. A z těch energií skutečně já na to neumím odpovědět, protože se setkávám zase s zástupci ČEZu, já jsem naposledy dneska jsem měl nějaké jednání na ČEZu, s zástupci EONu, a když oni mě vykládají, že vrátím se k obnovitelným zdrojům. Jižní Morava, kde furt svítí, bychom mohli mít na každé střeše, každá domácnost, každá fabrika by mohla mít fotovoltaickou elektrárnu. Ale nemůže, protože v uzlech, které se ta energie potkává, prostě nemáme síť dostatečně vybudovanou na to, aby přinesla tady ty nárazy. A to všechno stojí obrovské peníze, takže dnes vlastně v budoucnu nás bude víc stát ten přenos, než ta skutečná kilowata. A protože tomu úplně nerozumím a jenom se snažím dohledat nějaké pravdy, tak neumím vysvětlit tu vyšší ceny. Skutečně neumím, lhal bych, kdybych tady nějakým způsobem fabuloval. A tak můžeme brát jednu komoditu po druhé, že se vyrobí, ano, ale obchoduje se jinak. Mm-hmm. Já vždycky kritizuju a taky jak trošku jakoby s úzkým pohledem. Já umím vyrobit rajčata tam za třeba za 5 korun kilo a v obchodě je nakoupíte pod 24, jo? Takže takhle, když rozeberete všechny komodity, jak to funguje, tak vždycky narazíte na nějaký renonc. Je pravda, že tady bych musel mít právě opravdu člověka, který se přímo zabývá tou energetikou, a ono je zase takové to populistické, prostě jako říct, dejte nám to levnic, my to potřebujeme, nebudeme platit tolik, ale když vyrábíme. Ještě bych řekl, když to srovnáme benzínu, jak u nás, a to je zase takový ten mediální obraz, když u nás ceny benzínu a nafty nahoru a dostávali se nad těch 50 korun, tak to byla řev a každý den ve zprávách to bylo. Když to kleslo na 37, tak ani pes neštěkl. Ale Maďaři se pokusili vlastně zastropovat ty ceny, jak to dopadlo. Krachovali benzínky a krachovali podniky. Takže ten trh si to nějakým způsobem pořešil a já úplně nevím, říkám, u té elektrické energie na to neumím rozpitvat tu částku, ale vím, že se obchoduje na burze, že všichni obchodují na burze. Dneska mě to právě říkal jeden zástupce energetik, že 90% té energie se zobchoduje na evropské burze a z toho vyplývají ty ceny. Neumím vysvětlit, proč máme jakože vyšší ceny. Ono je tam problém trošičku, protože poslouchal jsem jeden pořad, kde se o tom bavili a říkali, že vlastně my na té lipské burze nemusíme obchodovat, že to není podmínka, jak prezentovali vlastně někteří ti politici, tvrdili, že prostě musíme. Nemusíme tam obchodovat, je to jenom vlastně taková ta libovůle. Ale říkám, to asi by bylo spíše na odbornější debatu s někým, kdo opravdu se tím zabývá a zná ty všechny věci, které by silnej v krafecích. Rozumím tomu. Já ale se zeptám na jinou věc, která mě třeba zaujala, protože když si vzpomínám na vládu Václava Klause, když vlastně ODS byla u vlády, tak nastupovala a tvrdila, že to nebude dlouho trvat, kdy budeme mít stejné výplaty jako v západní Evropě. Cenama jsme se dostali do ceny, protože cestuji po světě, vidím, jaké jsou ceny, takže ceny jsou vlastně úplně stejné u nás, v Itálii, v Německu, v Rakousku jsou stejné, ale nějak se nám nedaří dotáhnout ty platy. Určitě ano, to srovnání je jednoduché, že přijedeme za hranice, máme tady různé pokusy, jak někdo zkoumá, kde co stojí. A já to vidím samozřejmě, spíš mě to vždycky zajímalo v těch výrobních nákladech, že vlastně i třeba v té vinici se nám ty náklady dostaly prakticky na ceny celoevropské nákladově, někdy i výše, když se budeme bavit u některých typů energií, ale ty výplaty v podstatě, ten slib byl svým způsobem falešný, protože ty výplaty musí kopírovat výkon celé ekonomiky. A jestli my máme výkon ekonomiky takže, že máme 3 biliony dluhů, a včera jsem slyšel, že za to může Fialova vláda, což samozřejmě není pravda, protože to tak nevznikly, ty 3 biliony nevznikly za ty poslední 2 roky. Nicméně, jestli máme ekonomiku takovou, že
že de facto si půjčujeme na to živobytí, no tak musí to korespondovat. Jednoduché, domácnost, že jo. Máte domácnost, vyděláte si, já nevím, 50 tisíc a nemůžete utratit 70 tisíc každý měsíc, jo. Můžete výjimečně, ale musíte někde si se uskrovnit. Takže a ten tlak zase, abychom byli konkurenceschopní, my jsme v průmyslu významně závislí na německé ekonomice, potřebujeme mít nějakou konkurenční výhodu, potřebujeme vlastně vyrábět výrobky, které jsou obchodovatelné. Na to všechno s tím souvisí, že jo? Náklady energie, náklady mzdové, které jsou velmi výrazné. A mě spíš mrzí to, že ten výkon vědy a našich, řekněme, toho odvětví vědeckého se nedá třeba srovnat s Izraeli typem Nobelových cen, uznaných patentů a tak dál, protože tam je ten prostor. Tomu bychom se měli věnovat, více věnovat tomu školství a získávat vlastně ty patenty na světovém trhu a řekněme definovat ten trend. My jsme se v určitém období stali takzvanou montovnou a to nám nepřinese tu prosperitu. Jo? My potřebujeme se posunout o level výš a prodávat nápady, prodávat patenty. No a do toho máme samozřejmě ještě odbory a já jsem sám zažil v Mikulově, kdy jedna z firem mě požádala o pomoc, protože díky odborům se stávali nekonkurence schopnými, protože odbory tlačili na vyšší mzdu, na 6 týdnů dovolené, na benefity a oni říkají, no my bychom jim to rádi splnili, ale v momentě, kdy to uděláme, tak končíme, protože neuplatníme náš výrobek na trhu. A to všechno s ním souvisí, takže to je potřeba zvažovat a taky bych rád jakoby platil zaměstnancům tolik, jak třeba ve Švýcarsku, no ale to by ta ekonomika asi neunesla. A nebo bychom možná zkrachovali, protože ty naše výrobky se stanou nekonkurenceschopné. Doufáme, že se už konečně třeba za pár let dočkáme něco takového. Ano, ale nesliboval bych to. Náděj umírá poslední. Mám tady, já vím, že ODS samozřejmě je samostatná strana, ale kdy se dočkáme toho, že ODS bude kandidovat konečně samostatně? Pro mě velmi složitá otázka, protože já jsem zastánce tady tohle, když to vrátím zase zpátky k té komunální politice, takže a to je takový jako příklad, jo, že já když jsem poprvé nastoupil do komunální politiky, tak byl takový zažitý trend a mnohde to ještě funguje, že vždycky strana si vybrala pár těch, kteří chtěli a doplňovali si kandidátku takzvanýma osobnostma. A pak po volbách ty osobnosti většinou řekli, my jsme byli zvoleni tolika hlasy a my s tou vaší partou nechceme mít nic společného. A já to vidím úplně obdobně. A tenkrát jsem vlastně řekl, ano, já budu kandidovat, pokusím se vlastně i o ten post starosty, ale jedna z mých podmínek je v modrém tričku 25 zástupců stranických. Žádné takové ty osobnosti. A říkal jsem, a sympatizanti, ať si založí svoji kandidátku a kandidují spolu. A obdobně to mám i v té velké politice, a teď to není nic proti našim koaličním partnerům, ale já jsem přesvědčený o tom, že každý má vlastně nést to své tričko, přesvědčit svým programem, získat nějaký úspěch či neúspěch. Teď by nás asi čekal velký neúspěch. Nicméně pro mě je to takové, a to je fakt subjektivní osobní názor, je to pro mě čistší politika, jako jít vlastně za stranu ODS a usilovat. A potom samozřejmě, když překročíte 5% a stanete se hýbateli, tak pak vlastně jednat s ostatními partnery, kteří jsou vám nějakým způsobem blízcí. To bylo vlastně k ODS, všechno budu držet palce, že se podaří, protože si myslím, že strany jako takové by měly fungovat a neměli bychom stavět na nějakých uskupeních, i když samozřejmě je to každého volba. Jo, ale tady převládal názor, že je to jakoby správná politika a nakonec se to i v těch volbách potvrdilo, přestože já mám mít trošku jiný názor, ale když se podíváme na tu historii a dneska uvidíme, co řeknou evropské volby, tak možná tenhle projekt je úspěšný,
ale já, můj osobní názor je takový. Necháme se překvapit. Teďka mám jenom otázky, takové jednoduché, krátké, opravdu, a prosím jenom stručné odpovědi, ne nic dlouhého. Jste šťastný? Já myslím, že jo. Jaký je váš idol? Jako osobnostní? O, já nemám idoly. Ne, skutečně nemám idoly. Jaká je vaše oblíbená kuchyň? Čína. Ale ta evropská Čína. Ano, no, rozumím. Jaká je vaše nejoblíbenější kniha? Nejoblíbenější, já mám rád knihy, ale teď zrovna čtu Budíš voda izraelského. Mám rozečlený ještě něco jiného, ale ta je pro mě teďka taková nejsympatičtější. Nejoblíbenější film? No, to je trošku problém s Křivánci na niti, protože já se moc na filmy nedívám. Nejoblíbenější zem? No, samozřejmě Česká republika, Morava. Čeho se nejvíc bojíte? A? Bojím se ničeho, já nevím. Nevím, no tak samozřejmě bojím se války, ale nechci si připouštět, že by mohla něco takového nastat. Co byste chtěl dokázat, takový ten velký cíl? Já myslím, že co jsem chtěl, jsem dokázal. A v podstatě souvisí to s první otázkou, dožít šťastně do konce. Tu jste řekl vlastně na začátku, ano, přesně tak. Kolo nebo motorka? No, to je dilema. Kolo, asi kolo, protože kolo mě dává ještě něco k té fyzické zdatnosti, takže spíš to kolo, ale motorku mám taky rád, motorky mám taky rád. Pivo nebo víno? To je vražená otázka na Moravě. Musím se přiznat, že piju víc pivo než víno. Já to mám taky tak. Bílé nebo červené? Červené. Tvrdé nebo likéry? Žádné. Voda nebo sladké nápoje? Voda. Káva nebo čaj? Káva. Ženy štíhlé nebo pevnější? Všechny. Fast food nebo klasika? Klasika. Metal nebo pop? Metal. Pomsta za tepla nebo za studena? Aha, tomu úplně nerozumím. Já mám jednu vlastnost, která úplně není, to nemůžu říct úplně krátce. Já se nemstím ani těm, co mě hodně ublížili. To je hezké. Jaký máte pocit z tohoto rozhovoru? Příjemný. Děkuju vám moc za příjemný rozhovor. Taky tak. Já taky děkuju.